Více v hlavních zprávách začínáme v 18.55. Kvůli tomu, že část obilí, které dodává Ukrajina do Evropy, nesplňuje některé normy a taky kvůli ochraně vlastních zemědělců, pozastavilo například Polsko dovoz obilí do země. Podle ekonomů může taková situace znovu zdražit mouku a pečivo v Česku. A teď k velikonočnímu pondělí, ke kterému už neodmyslitelně patří pomláska, mrskut, binovačka nebo šmigrus, podle toho, ve které části republiky žijete. Kořeny této tradice údajně sahají až do 14. století a v každém regionu se zvyky liší. Zatím 4 mrtvé vyprostili hasiči z trosek domu, který se v noci na neděli po výbuchu zřítil v marsejské čtvrti Kamas. Další 4 lidé se stále pohřešují. Záchranné práce pokračují, i když naděje se zmenšují. Ukrajina musí změnit svou válečnou strategii, a to kvůli úniku údajně tajných plánů z amerického Pentagonu. Uvedla to televize CNN. Americké úřady už zveřejnění tajných dokumentů vyšetřují. Utajované spisy týkající se vojenských operací na Ukrajině, ale taky Blízkého východu a Číny se před několika dny objevily na sociálních sítích. Nejméně 5 lidí zabil útočník v budově banky v americkém městě Louis. V Ostravě začalo před malou chvílí koncertní turné zpěvačky, ale taky oblíbené herečky, kterou znáte ze seriálu televize Prima Slunečná nebo Zoo, Evy Burešové. Na místě je naše reportérka Markéta Šenková. Markéto, dobrý večer. Přibliž nám prosím, jak bude turné vypadat a kde všude zpěvačka vystoupí.